Pražské divadlo Palác přivezlo do litoměřického divadla Karla Henka Máchy hru Pohleď a budeš udiven. V duchařské komedii se střetává náš svět se světem zemřelých a má být varování pro všechny, kteří se těší, že je po smrti čeká klidný život. Hlavní role stvárnili Jiří Langmajer, Máša Málková, Petr Křiváček, Martina Hudečková, Lukáš Langmajer, Miluše Bitnerová a David Suchařípa. Děj se odehrává v bytě starého spisovatele, který krátce před smrtí odkazuje jmění svému lékaři. Po smrti doufá ve věčný klid a odpočinek, to by se ovšem v jeho příbytku nesměly zabydlet tři další duchové. Praštěná blondýnka, umírněný gentleman a indiánská válečnice. Aby toho nebylo málo, v domě se zabydlí i mladá modelka, která se začne vydávat za dceru zesnulého. Mezi dívkou a doktorem, který obydlí i nadále navštěvuje, se i přes oboustrannou stydlivost vyvíjí vřelý vztah. Jak to celé dopadne, už se budete muset jet podívat přímo do divadla Palác nebo na některé ze zájezdových představení.